obou případech Kometa dokázala nad Liberecem zvítězit 3-1 a 4-2. Uvidíme, jak to dopadne dnes v tom jediném hraném utkání 43. kola extraligy. Levého horního rohu, ale branku netrefil. Rákos, s ním je těžké uspět a Pavlík se přeci jen dočkal. Krásnou práci odvedl Vincour, kterému pak smeknul Pavlík imaginárním způsobem pokrývku hlavy. Takže vedou 23-10 a to bych klidně řekl, že i je to víc. Ale teď přichází další vyhrané vazování a z toho prostě a jednoduše soupeř těží maximum. Tohle je důležitá branka na 1-1, kterou dává Zachar. 4 minuty a 2 vteřiny před koncem druhé třetiny. Liberec prostě tak nějak uspal Kometu tím neustálým přerušováním. Miller se stahuje se Šmídem. Ale že by nějak zásadně bojoval, to se říci nedá. Dobrá možnost a Birner dává gól na 2-1. Liberec z ničeho nic skóruje. No a zase je to efektivita, kterou jsem zmiňoval už vlastně v té situaci, kdy dává gól Zachar. Liberec neměl moc šancí, stejně jako teď ve třetí třetině. Jelínek zase šikovně sáhl do té přihrávky Tenciho a Tenci dělá chybu. Jelínek drží kotouč, předává ho před branku a naprosto pohodlně Zachar dopravil kotouč za brankovou čáru. Bylo to trošku s modřinami, ale s úsměvem. Další kotouč mířící do prázdné branky. 4-1. Tohle byl spíš náhodný gól, bylo to vyhození než cokoliv jiného. Už není důvod se kamkoliv hnát. Zápas končí. Jediný duel, který zbyl v programu na dnešní den v rámci 43. kola, tak už je u konce.